Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video ze hry Clash of Clans. Je to video zhruba po měsíci. Omlouvám se, že jsem na vás tak trošku kašlal. Chtěl bych se omluvit, pokud v průběhu tohoto videa, nebo už teďka na začátku, budu vypadat nějak ospale. Mám za úkol přetočit si víc než jedno video, což já nikdy nedělám, a mám za úkol si přetočit asi 3 videa. A do toho tohle kleško už točím po druhý, protože já jsem ho točil pár hodin zpátky a mně se vybil telefon. A tak ne, že by to uložilo tu nahrávku a nechalo ji tam, abyste se na ní mohli podívat potom, co to znova zapnete. Ne, on to prostě vymaže. Takže depky, úzkosti, několika hodinový mlácení hlavou o polštáře. Pak jsem si řekl, že by toho videa byla škoda, protože prostě dneska tady mám o čem mluvit a hlavně vy, kleškaři, tyhle videa chcete a stojíte o ně. Každopádně, kleškaři, pokud se vám bude tohle video líbit, nebo pokud se vám už teďka líbí a chcete podpořit tuhle sérii a nechcete, abych na ní opomínal, a chcete mi ukázat, že o ní fakt máte zájem, tak pod tohle video šupněte 2000 lajků, protože pro lidi z Brawl Stars tohle není problém. Povíme si nejdřív, co se v téhle týbejce událo za ten měsíc, co jste neviděli video. Nahoře je teďka 0 z 5 builderů, všichni makaj. Teď nenarážím na to, že všichni makaj, ale narážím na to, že jich je 5, protože během toho měsíce jsem se vyšplhal až do čempionu, což pokud nevíte, je 3200 pohárků. Tam vás čeká achievement, který říká, dostaň se do Champion ligy a když to splníte, tak vás hra odmění a dostanete 2000 gemů, což je přesná částka na zakoupení 5. buildera. 2000 gemů to má hodnotu asi tak 400, no. Docela pěkná suma. O to tam ty achievementy jsou, oni chtějí, abyste makali, abyste se posouvali dál po hárcích a za to jste pak taky dobře odměňovaný. Po Champion už tam žádný achievement není. Takže to už mě tam žádný gemy teďka nečekají. Jak můžete vidět, tak tam mám 5, protože jsem si to splnil a dál už to nevede tenhle ten quest. Ale je tam spousta dalších hodnotných achievementů, jako třeba tady dole, v té druhé base. Tam, když se zase dostanete na 3000 pohárku, tak tam dostanete 1000 gemů. Samozřejmě ty jsou propojený, ty vesnice, takže prostě gemy jako gemy. A nebo ještě třeba, když získáte 1000 hvězd z hraní v Clan War, tak vás taky hra odmění pěknou sumičkou. 1000 gemů dalších, jo. Myslím si, že to vám nemusím vysvětlovat. Myslím si, že tohle všichni chápete, znáte, máte vyhraný. Co tu máme dál? A dál tu máme to, že jsem si zapomněl říct o odběr, protože už mám 100 000. Nice. Už mám 100 000 doby, kdy tohle stočím, tak už mám 100 000. Nice. A poslední věc, kterou samozřejmě zmiňuji v každém videu a je to pro mě dost důležitý, je merch. Takže kamaráde, pokud ještě nemáš koupený mu merch a třeba ani nevíš, jak vypadá, tak se teď pozorně dívej, pokud tě to zaujalo, ta přítořinová blbůstka, kterou si ani nestih přečíst, tak se můžeš podívat tady nahoře na kartu nově, a nebo taky do popisku na první odkaz, kdy si tadyhle tu nádheru můžeš zakoupit. Podpoříš tě mě, koupíš si superku z hadru nebo silikonu, pokud se vrhneš do náramku, a všichni budeme šťastní. Čím jsem ale teď chtěl pokračovat, jsou věci, které teďka stavím nebo které jsem upgradenul. A když jsem se koukal na minulý video, protože jsem samozřejmě zapomněl úplně, o čem bylo, mám tam teď hrozný guláš. Tak jsem ještě tady na levé straně basecamp měl takhle se skládané ty věci, které jsem dostal od tamhle desítky. Bylo to obehnaný z dma, který jsem ještě měl v plánu upgradenout. Vlastně jsem se teď uvědomil, já jsem měl úplně jinou basecu. A tu basecu, kterou jste viděli ještě v předchozím videu, jsem měl asi 2 roky. S tím, že pod tím videem jsem našel komentář od Petráčka a on mi úplně připomněl, že já jsem mu tu bejsku asi 2 roky zpátky ukradl, takže tímto ti děkuju. Sloužila velmi dobře, ale bylo na čase se pohnout dál, takže jsem si našel nějakou svoji z internetu. Funguje asi docela dobře. Dobře funguje, já jsem s ní spokojený, je v pohodě, dal jsem si ji i do War. A musím vám říct, co jí tam mám tak týden dva v té War, tak jsem ještě neviděl nikoho, kdo mě sundal na 3. Pár se jich o to pokusilo a nejlíp co dopadly, tak nějakých 50-60%, takže 2 hvězdy. Bejska svůj účel plní, je skvělá. Svítí tady tyhle ty 2 lávové nádhery. To jsou tady prostě Inferna, který už mám na 3, obě 2. Což je pro, já to jenom nabiju samozřejmě všechno, nejspíš na mě nějaký debílek utočil. Tak 3 Inferna jsou pro tahnou desítku na maxu, takže to už je upgradenutý. A pak s tahnou desítkou přibyl 3. Xbow, tak ten už mám na 2, s tím, že mám našetřených 5 mega a hned co se mi uvolní builder, který bude myslím, že tady za necelých 6 hodin, tak si dám upgradeovat další, 3. poslední Xbow, což bude znamenat to, že budu mít všechny Xbowy na 3, což bude znamenat, že 3 je maximální level Xbowu pro tahnu 9, což znamená, že už budu aspoň mít tyhle ty budovy na levelu tahnu 9 a potom je postupně budu dávat na další level, což je level 4. Ten vypadá tak strašně nádherně. Ne lidi, já vážně teču, když to vždycky vidím. Mně se nelíbí žádná jiná tahnu tak moc jako tahnu 10. Už jenom to, jak je to lávový, už jenom tyhle ty nádherný zdi.
a do toho takovýhle, kde to mám, takovýhle krásný kanony, jo, normálně, já to mám ještě pobustěný z té druhé vesnice, jak se tam dá k tomu přistavět ty budovy, to je tak strašně povedený. Ne jako nějaká Townhall 11, Townhall 12, to je prostě přehnaný, jo, ale taková Townhall 10, člověče, to je taková krása. Schválně mi napište do komentu, která Townhall se vám líbí nejvíc, protože za mě opravdu vede 10. Pochopitelně 10, když je obehnaná těma 10 zdma, tohle je s 10, to jsou větší, 11 zdma lávovýma a do toho je na maxu, vyupgradená, všechny budovy, tak to je prostě... Pak se mi upgradeuje, jak tak koukám, King, ten se mi upgradeuje na 17 a Queena, dámy a pánové, Queena už je na 20, což znamená, že její abilitka se posunula už na level 4 a to už je docela jako síla. Další kanon se mi tady dělá na 12, tahle ta nádhera, no. To jsou prosím pěkně Darkbaraxy. Darkbaraxy, který momentálně upgradeuju proto, abych si odemknul Bolera. To už mám v tom jednom Darkbaraxu samozřejmě odemknutýho, ale čistě pro rychlejší trénink, větší kapacitu nebo jak ono to tam funguje, jsem se samozřejmě dal upgradeovat i ten druhý. Stálo mě to 6 mega, což 6 mega je dost, ale to ještě není takový problém. Ale ten upgrade time, tohle jsem házel na Instagram. Mimochodem, pokud mě ještě nefollowuješ na Instagramu, prosím udělej to, protože mi to tam docela umírá a mně se zdá, že mám skvělý Instagram, takže naběhni tam, dej mi tam follow a sleduj všechno, co tam dávám, protože je tam toho docela dost. Oni po mně chtějí, abych 12 dní čekal na upgrade Darkbaraxu. A to se bavíme o upgrade na level 7. Když bych chtěl dát Darkbarax z levelu 7 na level 8, tak budu čekat 14 dní. 14 dní, neboli 2 týdny, a neboli půl měsíce. To je tak nesmyslný, dávat ty upgrade timey tak strašně dlouho. Darkbaraxy jsou Darkbaraxy, je to fakt přehnaný, jo, nelíbí se mi to. S tím, že ještě dělám tu archtaverku, ale o tom už jsem se zmiňoval. A poslední věc, tady v laborce dole jsem před chvilkou, možná, myslím, že to bylo ještě dokonce dneska, dal upgradeovat peku na 6. Prdlajs ne, na 5. S tím, že peka na 6 je pro tenhle 10 maximální level, takže po tomhle levelu to dám ještě upgradenout jednou, protože prostě je taková 6 peka. A to je nejspíš z těch novinek všechno. Teď ta druhá část videa, kvůli který jste nejspíš přišli. Mám tady totiž připravený 2 speciální útoky. A na jeden použiju Golema z Clan Castle, protože chci, aby to trošku jako i vydrželo. A bude to Skeleton Attack, protože mám nazranovaných 18 zviček, což, pokud nevíte, 18 zviček. To je strašně moc, jo? A pak 9 Skeleton Spellů, což z jednoho Skeleton Spellu leze, prosím pěkně, 15 jednotek. Já mám... Na jedničce, neupgradeuju to, jo? Takže jenom 135 skeletonů vyleze z těch spelů. Pak tady máme 18 zviček. Ne, nebudu to počítat. Ne, vyprdnu se na to. Jdu prostě pustit attack a tohle šílenství si jdu prostě zkusit. Tohle je první soupeř, který jsem našel. Přímě mám chuť to zkusit už tady, protože je to tam 9, na tohle 10 nechci útočit, protože bychom z toho útoku vůbec nic neměli, protože by to bylo za chvilku pryč. I ta bejska je sestavená tak, že pokud pošlu svého golema ještě s touhle mašinkou, tak jo, otočila se přesně tak, jak měla. A teď, dámy a pánové, já počkám, než si projde tou goldminou. Teďka pokládám 18 dviček. Chápete to? Já si myslím, že se mi ta hra začne za chvíli sekat. A s tím, že jejda, vyšla jeho peka. Tady mám ještě těch 9 spelů. Použiju ještě Queenu, protože prostě můžu ji použít, že jo? Můžu si tady tím vypomoct. Tak je sem všechny naházím. A doufám, že to k něčemu bude. Protože 9 spelů je fakt hodně. A jako jo, k něčemu to sakra bylo, protože všechno, co tady stálo, už tady nestojí. Všechny ty defenzivní budovy, co tu byly, už tu nejsou. A věčky pořád běžejí dál, skeletoni taky, a nedokážu spočítat ani si tipnout, kolik jich je tady teďka na jednom místě. To je taková brutalita tohle. To jsou úplně nezastavitelný. Samozřejmě, pokud nešlápnu na bombu, tak jsou nezastavitelný. Podíváme se na nějak ještě útoče holky moje. A další věčka dole. Wizard Towerka je taky jako docela nebezpečná. Chtěl jsem se to strašně moc zkusit, říkal jsem si, jak bych tohle video zvážnil. A takový full attack se mi zdálo jako skvělý nápad, takže teď už jenom stačilo vymyslet, z jakých trupů se ten full attack bude skládat. Tohle to byl teda můj attack, vůbec neřeším loot, vůbec neřeším procenta, ani výsledek, stačilo mi jenom to, že jsem se podíval, jak to těm bičkám šlo. Už jenom to mě uspokojilo. A teďka ten druhý attack je full healer attack. Nejspíš jste to viděli na miniatuře, zdalo se mi to jako skvělý nápad, tak províst, takže doufám, že vás to přilákalo. Máme tady 15 healerek a dneska se pokusíme udělat nesmrtelnou Queenu. Ten problém trošku je, že Queena spí, takže může se probudit, ne. Když to boostnu, 18 dělám 4, nevím kolik to je, nechci to počítat. Ještě bych pár minut čekal, na to nemám čas. Takže vstávej, stála jsi mě 19 gemů a jdeme tě najít krásného soupeře. Já nevím, jak to dělám, ale přesně tohle je ta bejska,
na kterou jsem chtěl útočit. Zase bylo to jenom na první kliknutí. Nemá single target Inferna. Dobrý, to by to tu Queenu upeklo během 2 vteřin, jo? Nechtěl jsem hlavně útočit na bisku, která by měla zdi všude a byla by ta biska zadělaná. Tahle ta biska je krásně otevřená a mě úplně láká se na ní zkusit zaútočit. S tím, že to vezmu, nevím, třeba tady, hlavně mimo ty RDFka, protože ty RDFka by jinak hodně rychle zase upekly moje healerky a o to taky nestojím, takže uvidím. A pokud by ta Queena, samozřejmě ona nevídej to, vůbec jí nemá šanci, aby to vyšlo časově. Aha, už bych mohl jako posílat moje zachránky, ne? Tak si myslím, že by bylo docela fajn, kdyby ta Queena sama takhle dala třeba 30% z té basky, jo? Mám připravený healy, když půjde do tuhýho, tak zahýluju. A jo, už jde do tuhýho, dobře. Počkat, já to nechci hlavně promrhat tady to, jo? 2 healy a 15 healerek a nestačí to. Dobrý, ten jeden kanon, to byl největší kámen úrazu. Ten už je pryč, teďka ještě X-Bow tady. Další kanon se nám vrhnul do Queeny, bezvadný. A už i Bomb Towerka a... tak to vidím na abilitku skoro. Ne, dobrý, vyhli jsme se kanonu. Queena se postarala i o Arche Towerku. A stále žijeme. Sice mě to stálo 15 healerek a 3 heal spely, ale pořád jsme naživu. A mám pocit, že odsaď Queena dosáhne i na tu town hall. Jak říkám, já neřeším výsledky. Vůbec. To je podraz, to je největší podraz. Jak mám udělat nesmrtelnou Queenu, když přijdou balóny, který z nesmrtelný Queeny udělají... velice smrtelnou Queenu. Věřím, že mi věříte, ale já už to mám dneska dost. Už nemám ani gemy, abych to všechno dotrénoval zpátky a čekat nemůžu, takže si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Já jsem hrozně rád, že jste dokoukali dnešní video až semka, do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho pozitivně ohodnotit, napsat mi něco hezky do komentáře. Mějte se krásně a ahoj. Čau. Ahoj. Čau.